Dunajskou cyklostezku v Rakousku si představujeme kousek po kousku. A dnes vám ukážeme úsek mezi městy Enns a Linec. Budeme sice celý den v Horním Rakousku, ale nacházíme se na samé hranici s Rakouskem Dolním, což charakter výletu také trochu ovlivní, jak sami brzy poznáme. Maxi, my známe trošku Horní Rakousko, známe trošku Donau-Radbeck, ale čím je tenhle region specifický? Enns je nejstarší město v Rakousku. Je bohaté na římskou historii a historii města obecně. A taky se nachází přímo na dunajské cyklostezce ve třetí etapě. A můžete tady zažít opravdu hodně. Například pohled na římskou historii v muzeu Loriacum. Ale v Enns máme i spoustu restaurací, kde se dá jíst báječné rakouské jídlo a kde dostanete místní víno, jako třeba tady. Vše je regionální, vše z místních farem. Takže se tu můžete opravdu dobře pobavit. Nacházíme se v obci Volkersdorf jen kousek nad městem v Buschenschenku Schmuckenschlager. Ten je právě pro místní kraj typický. Jsme tady v Buschenschenku. Je to klasický rakouský podnik, kde smí farmář prodávat vlastní produkty. V našem případě je to víno. Od roku 2016 ho pěstujeme ve zcela nové vinařské oblasti v Horním Rakousku. Svým vínem a vínem, které zde sami smíme vyrábět, v podstatě dobýváme trh a podáváme také zde našim hostům. Jdeme se ještě podívat do vinic. Těch má vinařství Schmuckenschlager kolem 4 hektarů, přičemž v Horním Rakousku jich je asi kolem 100. Odjíždím konečně do města, za zády alpské vrcholy a vedle sebe zámeček Tillisburg. Dojedu do centra města, abych se ponořil hlouběji do jeho historie. Vedle jeho dominanty, Stadtturm, tedy městské věže, najdeme muzeum, kde nám vysvětlí, že historie sahá až do doby, kdy poblíž jednoho ze tří táborů římských legií v Rakousku vyrostlo město Lauriacum. Pokud se někdo zajímá o římskou historii, tohle je hudba pro vaše uši. Enns má řadu atrakcí pro zájemce o kulturu a historii, s hlavním náměstím a dominantou městskou věží. Ale hned vedle je muzeum Loriacum, kde na vás čeká jedna z nejvýznamnějších sbírek v Rakousku, kde návštěvníci nahlédnou do všech detailů života římské osady na počátku 3. století našeho letopočtu. V táboře žilo zhruba 6 000 vojáků, v podstatě půlka dnešního města. Všechno si dělali sami. Postavili tábor, pekli, vařili, vyráběli nádobí. Tyto kusy byly dovezeny z celé Římské říše, z Itálie, z Francie, z Poríní a používali se tu. Ale máme tu kousky, které se vyráběly přímo u nás v Loriacum. Tak můžeme vidět, jaké byly životní podmínky v těchto římských osadách. Byli tu bohatí lidé, byli i chudí. Jsou lidé, kteří si mohli dovolit hodně. Jen si vzpomeňte na stříbro. To mělo určitě jen pár lidí tady v Loriacum. Ale stále vidíme souvislosti, integraci do této obrovské říše. Součástí muzea jsou třeba i bylinky z římského období nebo expozice zaměřená na děti. Můžete si například vyzkoušet, jak těžká byla plná polní římského vojáka. To naše plná kolní, to je paráda. Dříve než se s ní vydáme na cestu, přejedeme ještě s Reinhardem na zámek Enns, kde je expozice 1212. Ano, je to rok založení Enns. Věnuje se právě novodobé historii města od středověku. Zajímavou českou stopu tu zanechali po druhé světové válce odsunutí čeští Němci z Jablonecka, kteří tu založili továrnu na bižuterii. Odjíždíme z Enns kolem míst, kde stával onen vojenský tábor. Za příkopem je ještě patrný jeho okraj. Projíždím kolem pozůstatků vápencových pecí, které jsou součástí muzea. Celé toto nehmotné dědictví je zapsáno v UNESCO. Po cyklostezce se napojím na Donau-Radweg. Podél Dunaje je to dolince zhruba 20 km. Všechno to, co se o ní říká, je pravda. Kvalitní, široká, asfaltová, bezpečná, dlouhá a navíc neustále v přítomnosti nádherného veletoku, z nějž se nedají spustit oči. Přijíždíme do Lince a vítá nás nábřeží plné lodí, lidí, cyklistů a moderní architektury v podobě galerie umění.
Zašel bych do infocentra, ale před ním potkám Anděla. Tedy vlastně čeká mě před ním Angela, která se mnou proletí městem. Nejdříve mě vezme na svačinu do originálního bufetu Leberkäse Pepi. Vy jste z Čech? A vy? Víte, já jsem z Slovenska, vítejte v Líci. To je super, super. Co máte dobrýho? Sekanou. 14 druhou sekanou. Tak jo, tak já musím něco dát. Něco také klasické, ano, také rakouské. Klasické Leberkäse, jasně. To je opravdu typické rakouské nebo linecké jídlo. Sekanou jíme kdykoliv během dne a všem chutná. A dokonce existuje i vegetariánská verze, ale tohle je ta opravdová. Nové město pochopitelně obklopuje to staré. Protáhneme se nejužší uličkou v Linci, najdeme zastrčenou zeď městských hradeb ze středověku a objevíme krásné staré zákoutí a dojdeme až na hrad. Co nás velmi silně spojuje s Českou republikou, je například koněspřežná dráha, která začala jezdit již v roce 1827, ale i o něco dřív. Johannes Kepler působil nejdřív v Praze a pak k nám přijel a od roku 1612 zde žil. To je taky významné spojení s Čechami. Angela vytahuje další a další trumfy. Například největší katedrálu v Rakousku. Nesměla být z pochopitelných důvodů vyšší než ve Vídni, ale i když je o 2 metry nižší, je s kapacitou až 20 tisíc lidí tou největší. A víte, co je ještě typicky linecké? Ano, sladké pečivo je v Linci jako doma. Respektive je v Linci doma. Zajdeme do vyhlášené pekárny Hofbäckerei a Corin mě okamžitě zapřáhne. Vyrobíme typický linecký koláč. Je to recept, který se dědí z generace na generaci. Takhle ho dělala už moje prababička, moje babička i moje matka. Tak. Kom vorbei und koste sie. A teď to budu mít taky. Výrobu lineckého dortu máme v krvi. Je to nejstarší známý recept na dort na světě. A pokud se má jednat o originální linecký dort, musí se do něj použít červený vys. Upéct dobrý koláč je samozřejmě jistým způsobem docela věda. Ale na druhé straně Dunaje najdeme Ars Electronica Center, kde už je to věda úplně. Říkají mu Muzeum budoucnosti a můžete se v něm seznámit se základními principy aktuálních vědeckých témat, jako je umělá inteligence a její využití, umí dokonce hrát i na klavír. 3D tisk používají tu české tiskárny. Expozici There's No Planet B o nemožnosti života jinde než na Zemi nebo třeba autonomní automobily. Môžeme povedať, že naša inštitúcia má 3 základné piliere. Prvý pilier je technologický pokrok, toho si tu videl strašne veľa a máme tu rôzne možnosti sa s tým zaoberať, technologický pokrok. Druhý pilier je umelecké spracovávanie toho technologického pokroku, pretože tieto dve sféry, veda aj umenie sa môžu navzájom obohacovať, interagovať a si navzájom dať nové impulzy. A to tretie, čo je asi dokonca pre nás to najdôležitejšie tu, je spoločenský dopad toho technologického pokroku. To z Muzea budoucnosti zdaleka není všechno. Rozhodně, někdy v budoucnosti, stojí za návštěvu. Stejně jako celý Linec, Enns a sama dunajská cyklostezka. No a jelikož se nacházíme v Horním Rakousku, tak jste 4 hodiny od Prahy vlakem. Bye.